Es ist schon eine lange Zeit, da wir an unserem deutschen Duell getroffen. Und heute ist hier, dass wir ihre Kraft zu messen. Wenn sie denken, Elfbein ist billig, aber sie irren sich. Also, die Kungen ihr Hab und erhalten sie bis zum Hurenstall. Amen. Halo, počkej mě, já mám nějaký blbý signál, člověče, ti nerozumím vůbec. Halo? Was willst du? Privat Video, was ist das? Wenn sie denken, Elfbein ist billig, aber sie irren sich. Also, die Kungen ihr Hab und erhalten sie bis zum Hurenstall. Privat Video, was sagst du, du Scheiß? Nein, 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 nein! Ja, natürlich. Rammstein, Schnitzel macht. Es ist schon eine lange Zeit, da wir an unseren deutschen Duell getroffen. Okay. Sorry, já mám špatný signál. Ty děláš teďka ten 24-hodinový stream, ne? No, normálně tady mám 6300 lidí. No do prdele. tak můžeš pozdravit na stream. Co je na stream? Že můžeš pozdravit na stream. Jo, aha, ty děláš pranko, jo, aha. No. OK, tak čau. Ty jo, hezky. Woo! Pěkně. Já jsem dobrý. Jsi dobrý. Rammstein. Ty beste. Rammstein, ty vole. OK, hele tak jo. Tak... ne, už to nedělej, protože to by už mě neunesl svědomí, že tady mám tolik lidí a tak. Tak já stejně dneska nechci streamovat. Ty nebudeš streamovat takhle sklameš své fanoušky a ty stejně běžně streamuješ.